Tak co, Adelko, blíží se Vánoce, už jsi něco přála pod stromeček? Já jsem si přála mikrofon, knížky a špendlíky. No a myslíš si, že to všechno najdeš pod tím stromečkem, že ti to Ježíšek nadělí? Jo, protože Ježíšek je kouzelnej. Co budeš dělat o prázdninách? No, já budu doma s mamkou zdobit stromeček. A ty? Už jsi taky něco přála? Já jsem si přála takový knížky. No, já jsem si taky přála knížky. A nevíš, jestli bude ten průvod zítra? Čau, co bys si přál k Vánocům? Já si přeju autíčko na ovládání. A já si přeju nový mobil, abych na to mohl hrát hry. A co ty? Já si oblečení. A taky Lego. A já si přeju tričko a také Lego. Si k Vánocům přeju počítač. Co ty? Já si přeju k Vánocům Hot Wheels auto. Já si přeju Lego Harry Pottera. A já taky Lego Harry Potter. Tak co, Adelko, blíží se Vánoce, už jsi něco přála pod stromeček? Já jsem si přála mikrofon, knížky a špendlíky. No a myslíš si, že to všechno najdeš pod tím stromečkem, že ti to Ježíšek nadělí? Jo, protože Ježíšek je kouzelnej.